家的主要任务就是尽量团结，尽量合作，尽量努力做出取得最好的成果。Naše návštěva Tchaj-wanu má přesně tento cíl. 我们访问台湾之行主要目标就是这个。My politici jsme sem přijeli proto, abychom vytvořili vhodné prostředí pro spolupráci našich podnikatelů a abychom vytvořili vhodné prostředí po spolupráci Tchaj-wanu a Česka. 我们政治家来的访问台湾的目的就是创造给企业家良好的环境，以及给台湾和捷克企业家创造良好的经营企业环境。A naši podnikatelé sem přijeli, aby s tajvanskými podnikateli navázali potřebné kontakty a uzavřeli výhodné kontrakty. 然后我们的捷克企业家代表访问台湾的目的就是与台湾企业家开展合作以及开展联系。Prosím, udělejme všechno proto, aby tomu tak bylo. 所以我请大家做出最大的努力，取得成功。Sledují nás nejen lidé v Česku, nejen lidé na Tchaj-wanu, ale sleduje nás celý svět. 因为我们不仅有整个捷克共和国的人民，有整个台湾人民，但是整个世界的人民都在看着我们。A to, zda budeme úspěšní, zda budete úspěšní. 好，我们现在看到的是率团到台湾来访问的捷克议长韦德奇，他刚刚在这个致辞的时候特别讲到说，他们此行就是希望给台湾捷克创造企业家良好的经济环境，同时要跟台湾的企业家合作，希望呢大家在尽最大的努力之后呢，那么双方可以在这个经济交流的部分呢达到成功的境界。